U mikrofonu teď Miloš Holaň, trenér dnes poražených Vítkovic. Miloši, já vím, že to je pro vás těžká situace, ale ať nejsme jenom negativní, za co byste dneska svému mužstvo pochválil? Za bojovnou, za dodržení taktického plánu, za to, že se tam vyždímali do konce. Myslím si, že jsme dohrali perfektní první třetinu, tam nám to nespadlo z přesilovky Tyč Chlána, kde jsme si mohli zase pomoct, ale samozřejmě Sparta má silné mužstvo. Ale my jsme měli dneska trošku okleštěnou tu sestavu, nakonec mi vypadali Chlán na třetí třetinu. A čeho asi litu dneska je ten gól na 3-1 hned v první minutě třetí třetiny. Tam si myslím, že je kdyby se nehraje, ale já si cením na hráčích, že jedou do poslední minuty, do poslední sekundy. I tady to odvolání golmana 3 minuty před koncem, dali jsme gól, tlačili jsme znovu, nemáme štěstí. Ale samozřejmě Sparta kvalitní soupeř a těch gólů dali víc než my. Dnes jste nastoupili bez Petra Müllera a Jana Káni. Jak vypadá jejich absence? Je to něco dlouhodobějšího nebo by měli být brzo zpátky? To já přesně nevím. Prostě tady toto, ale dělá mi to obrovskou díru do sestavy. Samozřejmě takový hráč nám chybí. S tím, že vám ten začátek sezóny nevyšel podle představ, souvisí i to, že můžete sáhnout k nějakým hráčským změnám. Koukáte se po hráčském trhu nebo je nějaký post v sestavě, který byste vy konkrétně rád vylepšil? Tak určitě je to center, tady to za ním je už rok a půl a prostě nemáme tady centra, dneska nám vypadne zase Chlán, tak já sportovní úsek, musíme prostě začít hrabat i na tady těchto místech a já věřím, že se nám to podaří. No, děkovat se daří. Díky moc.